Ahoj, lidé dobří. Tak jak jinak, než začínat video. Cibulí. Česnek, ty naše chytrý hlavičky vymysleli takovou šikovnou věc na čištění od slupky, ale na cibuli zatím ne. Cibule je tvrdší oříšek. Některá cibule je hodně protivná na to loupání teda. To teda jo. Podívejte se na ní, na holku jednu. Nechce a nechce. Myslí si, že když ne, tak ne, ale to teda já s tím nesouhlasím. Po kouskách, ale slíknutě. Já ti dám. Tak. A jdem krájet. Hřebínek. Kdyby jsem se chtěla trefit tou špičkou nože do toho jednoho bodláku, tak se netrefím. Ale když nechci, tak mi tam ta špička nože lítá furt. Ta cibule, buď moje ručičky, nebo ta cibule jsou dneska extrémně nešikovný. Teď tady mám dvě krásná prsa, jedno větší, jedno menší. A brát takový malý kousíčky, no. Ty už si... Na tom tácku můžu nechat ty kousíčky. Tak. Teď si ta prsa nakrájím na takový, no, nudličky, kousíčky, jak bych to nazvala, já nevím. Tady je zapomenutá kůstka. Tohle to prso je tak velký, že si ho musím rozdělit.
tak a tak. Tak, cibulinka zružovělá. Tak na tu cibulinku přihodím ta naše pokrájená pasa. Přidám trochu pepře. Posolím. A hlavně sladkou papriku. Jedna, dvě, tři lžičky. Trochu to proženu tím rozpáleným omastkem. Zaleju horkou vodou. Tak. Přiklopím a rusím do měka a kuřátko moc dlouho nepotřebuje. Tak, kuřátko už je akorát, chutnala jsem, je výborné. Tak, teď přidám trochu vody. Tady si připravím mouku ve slané vodě na zahuštění. Ukaž. Tak ukaž. Já myslím, že to asi bude stačit. No, ono tam toho moc nezbylo. No, nebudu to tam dávat, nebudu. To by byla kejda. Stačí. Stačí, stačí. Teď tu mouku provařím. A tím nemáme syrovou. Tak.
Tak, tak. Teď koštnu. Jestli to něco nepotřebuje. Já myslím, že ne. Já myslím, že akorát. Tak vypínám plotinku. A přidám smetanu 31%. No, to je ta barvička. To je ta barvička, to je to ono. Takže to spolklo jenom půl kelímku té smetany. Výborný. Výborný. Máme hotovo. Teď už jenom uvařit těstoviny. Tady jsem si dala na plotínku hrnec s osolenou vodou a podle návodu na zadní straně uvařím těstoviny. Prý Italové říkají, že voda na těstoviny má být tak slaná, jako je slané moře. Tak, voda na těstoviny už se vaří. Tak si tam nasypu ty těstoviny, ale ne všechno, jenom půl sáčku. To nám bude stačit. No a podle návodu tyhle těstoviny by se měly vařit 8 až 10 minut. Tak, lidé dobří, náš oběd je hotov. Tak si dáme. Nespadni mi. Dáme si trochu těstovin. Tak, to stačí. A k těstovinám si dáme to naše kuře na paprice. Ale ticho buď. Nevyhrožuj. Tak ještě jeden kousek masa by se tam šiknul. Tady takhle. Tak. Tady máme naše kuře na paprice s těstovinou. Dobrou chuť.